Číně by na něco takovýhle lidi ani nepustili. Bez výstroje. By se báli, že tam ti lidi v těch polobotkách se rozbijou. Ještě jako oni jsou negramotní, nemají balans, žádný nic. Neexistuje. Mně to přijde lepší, že tady ty šutry jsou vstupy na ruky, na boku dobře. A přijde mi lepší takhle. Já to slaňování na tom řetězu moc v lásce nemám. Tak, jsme na dálnici.